Takže já vás vítám po dlouhé době u dalšího, jehle, tamhle je fragment, u dalšího dílu Assassin's Creed Revelations. Ty díly byly hodně málo a teď ten od toho posledního už uběhnul nějaký čas. To bylo proto, že všechny ty videa byly předtočený a já byl v Itálii. Navíc ještě se mi rozbily sluchátka, tak no, rozbily, já si je rozbil. A co jsem to chtěl? Jo, dneska jsme chtěli vyexpit ty asasiny a taky si vytvořit pár nových. Že já tam radši ani nejdu, že já se potřebuji healovat u nějakého healera. Když já jsem hrozně známý, to je na prd. Ale jo, budíš, takže tady chodějí enemiáci, takže tudy nepůjdu. No, tudy ne. Kruci, jsem v pasti, jsem v pasti. Budu se chovat nenápadně. Tak jo, obraťte se a jděte zpátky, no tak. Jo, já vím, že tam vstupuju. A vím, že to je dobrovolně, ale co s tím mám dělat? Potřebuju to k výcviku nových asasinů. A potřebuju tam toho zabít. Utíkal tudy, ne? Jež ne. Ale ne. No kruci. Nál. On mi zdrnul. Já myslel, že je to ten, koho tam byla ta stopa. Proč se mi... Mně se to mírně laguje, se mi zdá. Grafika. Já to mám na jedny z nejnižších. Jak chcete. Čekat. Proč jsem to sakra nepoužil? Nevadí, najdeme si jiný. Najdeme si jiný doupě. Ještě někdo? Ne, na tohle nemůžu jít s mečem. Já nevím, proč mačkám. Tohle zastřelím. Ne, to jsem nechtěl zastřelit. Ale okradl jsem ho za boje. Co? Jak to, že jsem předtím nevystřelil? Nevadí. Počkat, já zabil toho templars. Já jsem zmatený. Nevadí. Asi jsem to udělal dobře, nevím, očividně. Očividně ano. Takže, co mám dělat? Tohle ne. Já to nemůžu zapalit, takže já jsem ho nezabil, takže jsem to udělal špatně, ne, dobře. No tak si to synchronizuju, ale až někdy jindy. Zkrátka, abych to shrnul, musíme dobít určitý ty doupata, nebo doupata. Abych mohl rekrutovat další asasiny.
Jo, jak se přibližuje pitch up, pitch down, jasně. Pitch up. Takže ta pevnost vypadá takhle na té mapce, takže to nebude problém najít další. Jasně, tamhle 200 metrů. No problému. Kruci to... No, to, proč ne, proč ne, proč ne. Se radši vezmu tohle. Ale proč mám sakra 18 FPS? Já nevím, já už to nastavení nechci dál snižovat, ale tak snad ještě ten jeden díl přežijete. To, já to do příští nějak spravím. Doufám. O, ne, o ne, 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 sakra, proč jsem si musel vybrat rovna... Do prčic. Proč jsem si musel vybrat rovna tohle doupě? Proč? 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 Dobře, dobře, dobře. Dobře, tak jo. To vezmu trochu klikou. Ne, to nechci zaměřit. Na co mám svýho jednoho asasina? Co? Ne, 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 ne. Krucina, já ne... To mě ta jedna rána musela zabít. To je jako vážně? Děláte si srandu, to je snad po třetí, co jsem umřel v Assassin's Creed. Dobře, tak jo. Nevadí, nevadí, já teď trochu failím, jak jsem teď přišel z Itálie, tak to hraju, že jo, po dlouhý době. Tak se znovu seznamuji s ovládáním a podobně. A je to zas ne, tak moc jsem to zas nezapomněl ještě. Ne, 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 ne. Proč? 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 Dobře, zabijte ho, než uteče. Proč jsem tohle udělal? On je tamhle. Já můžu zabít asesinským signálem, že jo, doufám. Jo, právě jsem označil asasinem. Tak tam... Jo, no dík. Jestli teď umřu? Proč se mi to tak laguje do... Dobře, tak jo. Grafika. Kvalita obrazu. Střední. Ne, no to si nechám. Jako, já nevím, co s tím mám dělat. Je stejně 16 FPS. Proč? Víc se mi to normálně nelaguje. Potřebuji nový počítač. Takhle to nejde. Tak jo, konečně jsem tu shift. O bože, 19 FPS, to nemyslíte vážně. Jo, dobrý, už 40. Takže, nyní si můžeme rekrutovat... ...nového asasina, pokud se nemýlím. A asi se mýlím. Ne, nemýlím, můžeme si rekrutovat nového asasina. Takže jdem na to. Jdeme na to. A tímhle směrem, jasně.
To jako vážně? Já to vážně nehrál hodně dlouho. Tak omluvte moje... moje neschopnost... Mou neschopnost lezení po barácích. A to d. Já za to nemůžu. Já už to zapomněl celkem. You there. You have the bearing of a man who thinks rather highly of himself. But I find you a rather pathetic specimen. What do you have to say about that, Alchuk? Blah, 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 jo, přijmout. If I had a message for you, amigo, I would give it to your mother. How dare you! We settle this now! Be, severně svobodný. Tady. Ježíš, on ještě žije, to je jako vážně. Stay down and do not pester anyone again. Jo, já mám zdi asi pod ní. Are you serious? You fell for my ruse. No, tak už konečně. To je celkem nepříjemné. Počkat, co mám za úkol? Tak přes nic, abych věděl. Prostě rváče, no to jsem už udělal, ne? No tak, už konečně. Dobrý no. You are quite a fighter. As are you. If a little reckless. How would you like to put those fists to better use with their assassins? You mean, fight for a cause, and not only for amusement? I am sure you would still fight some joy with it. Evet, Aček. I believe you offended. Nevím, jestli mu... Budu tomu říkat kredity, je to. Tohle si vezmu a... Já se ještě podívám, jak dlouho natáčíme. Natáčíme 16 minut přibližně. Já už to ukončím. Podpořte nás odběrem, podívejte se na náš kanál nebo se podívejte, jaká další videa točíme.